Ok, lidi, já vás tady u mého dalšího videa, no a tentokrát je to opět Before Dawn. Já momentálně si zakrývám oči, nevím proč, ale jednoduše jsem fallen, teleportuju se. Asi nějak tak, já si sem hodím takhle decoy rovnou. No a dneska se budeme specializovat ne na ice, ale na víceméně, no ne speciálně, budeme si hlavně teď pikovat prostě slash ramenem fallen. Fallen je prostě jednoduše... no, jak to říct, prostě padlý anděl, fallen, no, a to je jednoduše o tom prostě, že jsem anděl a jsem kamenný anděl a blablabla. Asi nějak tak, takže jinak tady ta mapa je opravdu debilní a pravděpodobně opět prohraju, každopádně už slyším svůj první oběť. Asi nějak tak, jinak další věc je to, že víceméně tady ty hře se orientujeme jenom podle sluchu. Nevím jak vy, ale já se orientuji jenom podle zvuku. Protože, no prostě se podle, jenom podle toho orientuji, je to celkem zbytečný. Ok. Je to celkem zbytečný, jak se snažit prostě hledat je všude. Co je? On furt žije? Je mrtvej. Proč dejchat, že je mrtvej? No není, už to chápu. Tam je takovýhle mini secret, jo. O tomhle to jsem upřímně nevěděl. Každopádně, nebo ne secret, to není secret, prostě takový dobrý hide, no tak. Dobře, o tom jsem upřímně nevěděl. Další věc je to, že já jsem jednoduše prostě... Ano, já se orientuju jenom podle sluchu, já bych... Víte, nechoďte takhle do místnosti, kde neslyšíte žádný zvuk. Prostě běžte takhle kolem. A kdybych takhle furt nedělal OK. Já upřímně nevím to, já upřímně nevím. Kde přesně je? Někdo další věc je to, že můžu tady skákat tady ty elektrické vody, protože prostě jsem fallen a... výborně, neke. Takže jsem to očím vyhrál. Další věc je to teda to, jednoduše, že víceméně ukážu vám opět další nějaké dobré hideouty. Řeknu prostě, jednoduše budu říkat prostě all is dead. Well, I can't see chat, so I don't even know if I killed everyone or not. No, if you write me anything. Ok. Asi nějak tak, boom, boom, boom. Jinak jsem tady s kámošem, respektive prostě s random peoplem a prostě přidaným a blablabla, jinak pokud se díváš na tady to zdravím videa. Asi nějak tak, jinak pokud se mě to chcete přidat, já prostě nepřijímám, já tam mám asi 500 friend requestů, prostě mi nepíšte, jak se jmenuje, já to acceptnu. No a asi nějak tak, jednoduše, já tady budu také zatím skákat, když je intermission, jinak můj backpack mám mnoho killcam, taunty mám sax guy, skin nemám žádný, protože ani neexistují tady tyře a lampu mám tady tu Orithyan, což bych řekl, že je nejlepší lampa, protože prostě líbí se mi tady ten hvězdičkový tvar dole a líbí se mi prostě, že elektrická svítí modré, protože já to řeknu takhle, já nemusím jakože nic moc modrou, ale tu neonovou, to je prostě úžasná. What the fuck? Tak jo, další věc je to, že vidím tagy a fire all of us dead, but I don't know if sus, I don't see hatted. No a tady to je Scarecrow, to se ještě pamatuju, tohle to je podle mě Scarecrow, ale nejsem si, je to jednoduše čarodějnice. Ale fakt nejsem si, nevím, jinak další věc je to, že momentálně jsem na Discordu jmenuji se tam úplně totálně stupidně. No cool bych neřekl, I think it's Scarecrow. I think it's... Ne, počkej, it's Scarecrow.
Já nevím, jak to napsat, Scarecrow. Jo, spíš Scarecrow. Or what the fuck. OK, asi jak tak. Jinak taky poznat, že je Scarecrow z důvodu toho, že na té mapě je většinou Scarecrow. Další věc je to, že já vám ukážu celkem takový dobrý hide, ale musíte mít ty Iron Lux a nevaka, já nevím, jestli je to dobrý hide, protože je to tady venku. A vlastně je to tady na tady tom stromě. Nevím, jestli je to dobrý hide, protože tady ta mapa je opravdu velká, je tady spoustu jiných hideů, ale jednoduše skočíte sem. Já jsem tady. Teď skočím. Můžu skočit nahoru? To by bylo celkem cool, kdybych mohl. Jo, počkej, tady je další páka, takhle. OK, já se takhle trošku teda... To bylo celkem cool, kdybych mohl vylíst až nahoru. Ty vole. Aj, výbore, pojď, ach jo. Počkej, jak kouknu, jestli tam není žádný jiný. Tady je problém, že já jsem vidět ze zdola. Tak kouknu na to, ne, já bych řekl, že není. To znamená, že opravdu oni mi, tak tady, tady mi na tom nejsou vidět nohy, jakože jsem trošku vidět, ale... Pochybuju, že většina takhle, jako pár kroků mě tady na... A vidíte to s Scarecrow. Dobrá věc. Můžu čumit na blbečky. Další věc je to, že ten blbeček mi určitě prozradí, protože dejchá úplně. Další věc je to, že pokud si myslíte, že Legman je nejlepší perk, není. Opravdu radím vám, není, je to totální blbost. Legman je blbost, je to předražený. Iron Lux stojí buď 50 nebo 100, což na to, jak je to výhodné, bych řekl, že celkem OP. Další věc je to, že tady vím, že se na jeden strom jsem vám to dal až na tady ten hořejšek. A teď si nepamatuju, jaký to byl a ani si nepamatuju, co za strom to bylo. Pokud to víte vy, ne, nelese. Get out, noob. No, když tomu nebudu vole psát, jako kdo ví, co to je za chuje. Go to another tree, sus you don't knof, hof to hide in. Jak se tomu říká? Jo, caps, cus, I want them. Další věc je to, že já jsem to psal celou dobu, že jsem měl zapnout shift, takže... No. Další věc je tady ten, že tady ten typek mě jednoduše prozradí. Protože jako, takhle, když člověk jde, a přímo stojí také pod tím stromem, jinak stál se mi tady na tady příčce. Jenže to mi za první bylo vidět nohy a za druhý se, když prostě vyskočí, jak vás může hitnout. Tady vás nemůže hitnout, pokud nevyskočíte. Ježiš, já měl zapnout celou dobu lampičku. Well. A já jsem tak nějak i zvyknul prostě mluvit anglicky. Nevím proč, ale tady je nějaký stín, který se mi vůbec nelíbí. Ten stín mě chce zabít. To je nebezpečnější než to, co tam seká tou kosou. Ale další věc je to, že pokud vlastně tady u mě spustí Scarecrow, projete většinou tady na těch mapě Scarecrow, nebo bych řekl vždycky, protože já jsem... Jo, ne, vždycky, já jsem asi jednou nebo dvakrát tady viděl jinýho slasher, ale prostě v 90% případech bych řekl, že je to Scarecrow. A tady jsem slyšel nějaký zvuk, tak je to tam dost velký stíny. Slyším zvuk, jinak další věc je to, že tady to je obrovský, tady to je obrovská dvoupatrová, já vypnu chat, dvoupatrová budova, která se prostě, vidíte, jak je to obrovský, to je tak obrovský, to je největší, já bych řekl, že to možná i největší mapa v Sims Before Dawn, respektive ne prostě rozlohou, proto bych řekl, že tady jedna mapa konkuruje, ale jednoduše prostě místy na hajdování, protože jinak by to bylo jako OK, kdyby tady bylo jenom místa, tak to by bylo celkem malý, ale prostě tady i to druhý patro, což je úplně, bych řekl, OP, a já většinou mám strašně velký problémy, ale zase, jsou tady malý pokoje a proto stačí, když jdete kolem na chodbě a už slyšíte to dechání, což bych řekl, že je hodně velký plus pro slashera. Další věc je to, že křídla na tady tu hru nebudu mít, jako to jsem jako na Wormstere, spíše to jenom taky, ty křídla spíš beru jenom na takový ten freeplay, prostě na to jednoduše. Takže asi nějak tak, nevím, co jsem tady mumlal, každopádně další věc je, že tady nemám pití, takže možná se vychraptím. Další věc je to, že já nevím, jak dlouho natáčím, takže dám ještě tak 20 minut, nebo ještě tak 3-4 kola, já opravdu nevím, já jsem se nikdy nerekordoval, víte co, uděláme to. Já mám 1% na mobil, takže já se musím takhle hodit na nabíječku, střece jenom.
že jsem tady úplně klid. OK, asi nějak tak. Jinak opět děkuju všem, nebo ne opět, prostě já, vemte si to takhle, prostě já děkuju všem. Já děkuju všem prostě, kdo se vůbec na moje videa dívají, jako, já jsem ani nevěděl, že někdy budu mít tolik, jako, já jsem si říkal, že budu maximálně tak 10 prostě, nebo to bude takový to vrchol, ale to jsem si ani nemyslel, že budu mít tolik, protože, jako, není to samozřejmě tolik, určitě všichni říkají, pobala za hlavu, rvete si vlastně, říkáte, ty jsi takový idiot, Eriku, prostě, ty jsi takový úplně idiot. Další věc je to, že, jak to říct, většinou také State the Before Dawn budou, no, napůl informačky, nebo jsem takový prostě, že I don't like gay, jej. Většinou budou takovýhle prostě, ne informačky, prostě více nebudu takhle hodně povídat, protože za prvý prostě, no, spoustu lidí na mě otravuje a tlačí na mě a blablabla, já nechápu, co vůbec s tím sleduju, takže většinou se buď tak odskočím tady do Before Dawnu a Tohle je bezprostředně nejlepší secret. Ty vole! To je tak vtipný! Normálně, to je tak vtipný, sakra! Ale jo. Další věc je to, že... já to řeknu takhle. Nebo ne, co? Vůbec, já to řeknu takhle jednoduše. Momentálně si chci dojít pro pití, protože mám strašnou žízeň a už se cítím trošku vychraptěle. Aha, výborně, právě jsem odlíznul sluchátky, nevím proč. Takže asi nějak tak. Ble. Co dodat? Jednouže řeknu takhle, nebudu to střílet, nechci to stopnout, protože já jakmile kliknu Shift F12, tak se automaticky zapne tady to Roblox nahrávání, což je naprostá blbost, která prostě vůbec tady je. Well, good luck, good luck. A tuším, ale další věc je to, že já jsem naprosto ichtil prostě a místo toho, abych hrál s někým normálním, tak tady hraju Before Dawn, když je zrovna 7 hodin, což ještě to má, ale není to vůbec hororový, protože mi tady běží televize, co je byt Díky. OK. Nebudu mluvit o tom, co se děje v mým bytě. Ale, no jednoduše, ne, prostě budu tady skákat, budu tady mluvit a budu tady umluvený prostě. Nemluvím, sakra. Takže jasně jak tak. Co zase kecám, sakra, teď je Intermission, teď ta hra je, já vám povím, o čem tady ta hra je. Tady ta hra je o tom, že se sednete na místo a čekáte na smrt. Čekáte prostě, si chcípnete nebo ne. Fakt málo kdo udělá to, že prostě tady chodí po mapě. Co to sakra bylo? To upřímně nevím. To fakt nevím teď. Tohle to byl Predátor. To já teď fakt nevím. To je fakt brutální zvuk. Vůbec nevím. Akorát mě štve ta muzika, která tam hraje v tom rádiu. Tak výborně, OK, hrajeme. Další věc je to, že moje krásná lanternička je fakt hnusný, vůbec takhle zapínat to. Takže další, nevím, jestli o tom víte, secret, nebo určitě o tom víte, protože ten secret je tady jediný na celé mapě. A je naprosto k ničemu, takže pokud hrajete, jak dá se schovat pod postele samozřejmě, řeknu to takhle. Ukázal jsem už několikrát prostě nejlepší hideouty prostě na mapě hřbitov, neboli Grave, není to nějaký set thread? Ne, tam je konec mapy. OK. Jo, OK, tak jo, tady ten stupidní vodopád, který, no. OK, tady je nějaký blbej retard, který se zavřel do skřínky. Já tam vidím. Shoot it. Off. Sakra, to je retard, já tady chcípnu jenom kvůli němu. Yes.
tady furt strká. Lie down. Pane bože, co to je za retarda? Ježiš, sakra, jak on furt leze do toho, ne? Jo, hele, to je dobrý. Tak jo. Hej, to je lepší, to bych řekl, že je lepší než ty bedny. Já, a víte co, tak je dobrá nápad, že já můžu kouknout na ten tracker. Kouknu na to, protože to by mě fakt zajímalo, kdo tady to je. Tak, tady to se ještě jméno? Ne, prosím, nech mi tam, já to chci vidět, co to je. A, výborně, takhle. OK, vlesi sem, já jdu sem. Tak jo. Já si kouknu, co tam na tom je. Hi random person. OK. Počkejte, já to chci vidět, jeho blbou. Počkej, pozmě, já to chci vidět. Tak pozmě, sakra, necpise, idiote! Sakra, necpise tady! Well. Ale to byla jenom taková otázka, prostě randomně, sakra, co tady ta idiot na Twitche. Nice, my tady switchujeme placey, sakra. Tak jo, můžu tady zatím nechat lanterníčku. Tracker save the day. Well. Light off. To hex. Já můžu! Já jsem jediný, kdo tady může mít lightu, protože... Nevím, prostě jim blikáš, ale... Počkej, don't move. Krampus! OK. Debil! Tohle to byl fakt přímo debil! Kdyby mě neměl... You didn't! To je debil, fakt idiot. Někdo mi píše, nezajímá mě to, jsem naštvaný. A jdu hledat, jo tak tady, co to je tady za... Ne, mě tady nebudeš snažit. OK. Nemůžu to říct, OK. OK, další věc, budeme hledat, když budeme prostě ghost, budeme hledat nějaký zajímavý... tohle to by nemusel být tak marný secret. Do tady to by se nemuselo, to by nemuselo tak až být špatno, tak vidíte další hideout, ve kterém můžete být. Hele, další ghost. Další ghost, no. Tolik ghostů. Nemůžu na to dupnout, ne. Ok, škoda. Tady je hrob. Jinak, shut up. Guys, it's just... It's not game. Počkej. It's not game. It's winter forest. Are you blind? OK, no. Fajn, takže já si tady budu lézt na ty stany, který mě tak štvu, že se glitchu, sakra. Já nechápu. Co? Ty si dá lézt na stromy. Bohužel tady je opět omezná mapa, což... Další věc je to, že já sakra nevím, jako za toho Krampuse bych nikdy mohl hrát, protože já jsem za něj absolutně nikdy nehrál, ani za něj hrát nebudu. Protože, jako přímě, podle mě je to úplně nějaký retard. Titít. OK. I take that some. Yes. Noob!
Noob! Sakra umí, pojď mě tam. A jo. Jinak naštudu si, sakra, co to sakra bylo, já se jdu pod... Ne, ne, okej. Okej. Po tady tom videu. Po tady tom videu. Já kliknu escape. Kliknu leave game. Kliknu profil. A kliknu delete account, protože tady to mám dost sakra. Jak takovýhle rytar. To je jedno, to je jako jedno. Další věc je to, že když mám Blue Lanternu, I pick, you have game pass too? Okay. Já mám rád, když vím, co proti mě stojí. Přece jenom. Vader. Okay, sure, why not? Lel. Takže tady budeme procházet a ukážu vám pár filmů, které tady v tomhle tom originálním kině běží. První je velmi zajímavý Krampus, který chodí po střeše lidem u měsíce a je to, aha, to už dávno nebylo, tak to máte smůlu. Další, co tady je, nevím, co to je, počkej, půjdu, je Stranger Things. A já nevím, co tam bylo, protože já jsem to neviděl prostě. It's a joke. Ok. Já... To je... Tuším. Typu? Ne, já netypu, to vím prostě 100%, že... Well, good luck, bitch. Tak jo. Další věc je to, že ještě budu rekordovat spoustu her a opravdu budu, ano, já dokonce své, you just have fun, já prostě dokonce svého života budu, víte co, okej, okay, tady to jsou naprosto, okej, okay, tohle to je stupidní, protože já absolutně nic nevidím, vidím jenom modrou, všechno je modrý, modrá, to je můj život, modrá. Družbu. Ticho. Tady byl takový parkour course, který byl naprosto zagličovaný. Ale teď to zkusím, Tam vlastně nemám chodit, co? Zavři, hej, tak. Tak jo. Tady to je, bych řekl, celkem nějak dobře, jako tady, dobře, ta Night Vision je lepší, protože já jsem si myslel, že tady ten modrej a ten zelený jsou stejný, prostě, že to jsou akorát jiný barvy toho. Že to jsou prostě jiný barvy toho Night Visionu, což je naprosto blb. Okay. Okay. Já poslouchám, no a... Nevím přesně, co tam děje. Je to Scarecrow, už to vím na 100%, protože... Prostě to vím, no! Nekritizovat mě. Asi nějak tak. Další věc je, že dungeon je mapa prostě s extrémním, prostě bez množství hideoutů. Další věc je to, že já bych vám klidně ukázal screenshot, který se mi povedl udělat. Já nevím, kdy to bylo včera, tuším, no co já vím.
jednoduše tady 2 am 4 hours before a daven. Asi nějak tak, nebojte, moje angličtina je normální, takže tu am for hours before sakra co? To sakra kecam. Takže asi nějak takhle, já nevím, co bych tady to sakra tady to natáčím moc dlouho už. Okay. Tak víte co, uděláme takovou menší věc. Tady to bude možná také další video. Moje chyba to není. Takže asi nějak takhle. Je, takže no, bla. Tak jo, ještě abych to dopověděl. Pokud no, I could not find the chat. Ok, asi nějak tak, takže já tady počkám, takhle budu vám opět něco povídat. Takže, víte co, jediné co je zábavné, tak je, když jednoduše jsem slasher typ. Ha. Očividně to je další retard, který prostě fake, že má YouTube kanál, prostě jako, co, jako, víte co, pokud vůbec se dívat nebude, tak máte YouTube kanál, prostě vy jste YouTuber, jenom pokud prostě máte YouTube kanál. Další věc je to, že tady ty brýle prostě mě prostě uklidňují upřímně, jako ta modrá se mi mnohem líbí víc než ta zelená, protože zelenou prostě to by mi mohlo puknout srdce a to většinou vypínám, ale to se mi prostě líbí. A další věc je to, že já pokud teď nebudu slasher, což určitě budu, jednoduše pokud nebudu, no víte co, já pokud nebudu slasher, jednoduše vypínám video. Tady to video možná bude trošku delší než ostatní, protože prostě tady ta hra je umumlaná. A já se všem omlouvám, že tohle to video je nudný, protože já jenom kecám. Ale prostě dělat nic jiného nemůžu. Víte co, ještě líp, napište mi, jestli mám takhle tady sedět za těma krabicema. Ostrá tady do rohu. A nevím co ještě, jednoduše. Jako, nevím jestli vás baví dívat se na mě, jak prostě tady kecám o nějakých úplných blbostech. A víte co, asi jediná věc, která by vás mohla líbit se vám, je ten chat, jak tady ty retardi fejkujou. A jediná skrát, já jsem to nebo ten Wilhelm, to je pokud vím z Borderlands, ne? To se ještě dobře pamatuju. No a můžete vidět krásně modrou. Sakrát, ale to nesnáším prostě, že za první nemám vlasy a za druhý. Jako až tam bude update, který prostě fixne to, že budu vidět vlasy a křídla, tak každý kolo jdu s křídlama, protože prostě křídla jsou prostě best a budu tam prostě vidět s křídlama, takže asi nějak takhle, budu takový Crimson Angel. Sakra, jsem to právě udělal. Takže jak říkám, pokud nejsem sakra, skřížím prostě a ať nejsem. Ne, nejsem, okej. Okay. To asi nějak tak, takže já když se teď spawnu, byl jsem bohužel jenom jednou, já tady dám, už se můžu dát cokoliv tady zase. Asi nějak tak, bohužel teď celkem malo abilitek, takže Iron Lux a Night Vision. Takže asi nějak takhle, jsem trošku rozmazaný, to nevadí. Takže doufám, že se vám video líbilo, já jsem se celkem užil, protože jsem jenom seděl a nic jsem nedělal, prostě akorát jsem mumla do toho, do videa. Asi nějak tak, pokud se vám samozřejmě video líbilo, nechte like, napište mi nějaký hezký koment a no, jinak jenom ještě tak připomínám teď opravdu, jak vám to volno, budu natáčet mnohem víc her a bla. Prostě zjednoduši budu natačit hodně. Další věc je to. Mějte se teda. Toto bylo pro dnešní video všechno. Mějte se a u dalšího videa. Čus.